dnes vítám ve Women's Talk s Petru Rauferovou. Ahoj. Ahoj. Průvodkyní, ženu, která spojuje lidi se zdrojem. Je to správně popsaný? Snad. Rezonuje to s tebou? Uvidíme, jak to popíšem na konci rozhovoru. Dobře. Ty jsi vytvořila svůj vlastní systém nazvaný Dynamiky. Právě kdy propuješ lidi se zdrojem a s jejich cestou. Možná s jejich posláním, voláním. Chtěla bych se tě zeptat, jestli bys mi mohla popsat třeba proces, jak jsi k tomu došla vlastně. Jak probíhal ten tvůj proces k tomu, aby si vytvořila ty dynamiky? Je to pro tebe důležitý, nebo? Tak můžu to popsat ze dvou stran. Jedna je taková osobní. Sama mám zkušenost s tím, že lze žít tak, že se nechám vést tím zdrojem, a když dělám určité věci určitým způsobem a jsem aktivní tam, kde mám být aktivní, a nevměšuju se tam, kde to není moje úloha. Znám takovéto svoje postavení ve vesmíru, tak se mi věci daří poměrně jemně, hezky, úspěšně. A tohle to vlastně chci sdílet, protože vím, že to může hodně lidem pomoct na jejich cestě. A druhá, vlastně, jak to lze popsat, ten důvod, je ryze profesní, protože jsem se věnovala dřív tomu, že jsem s lidma dělala regresní terapii a zároveň jsem pořádala různé programy pro lidi. A dřív, když jsem dělala tu terapii, že jo, tak to všechno bylo založené na tom, že se hledala nějaká příčina jejich nějakých obtíží v minulosti a ta příčina se potom zpracovávala a jim bylo líp, ale objevila jsem to, že vlastně potom hledají příčiny všeho v minulosti a že se do toho zamotávají a že hodně zapomínají na to, kdo jsou, kde jsou, kam chtějí jít. A že vlastně ten užitek z toho není tak velký, že jedna věc se jim uleví, vyřeší, a další tři věci začnou brát jako problém nebo téma. A vlastně jedno téma je hned nahrazený dalším tématem. A ten život zase není klidný, spokojený, šťastný, radostný, takovej, jaký si přáli. A tak vlastně asi po 7 letech, co jsem se věnovala těm regresím a jsem v tom byla poměrně úspěšná v té době, nebo ne poměrně, ale byla, tak jsem vlastně přišla na to, že tak to nechci, že přece všichni si přejeme jako prožít ten život tady hezky. Ten život je tak krásný, že si to zaslouží, aby jsme ho prožili hezky, aby jsme ho ocenili, aby jsme ho viděli, cítili, vnímali a tak. A že prostě tak, jak já osobně to beru trochu z jiného konce a bylo to takové moje, myslela jsem si, že je to privátní, tak že vlastně můžu na to vytvořit nějaký systém a předat to dál. A tak jsem začala ty věci pozorovat, jak je dělám. Já je dělám hodně podle toho, jak vidím, že se v přírodě dějou věci, tak vlastně stejným způsobem, a začala jsem to popisovat, dávat do systému a pak jsem vlastně vytvořila ty dynamiky. A pamatuješ si ten moment toho přerodu? Bylo to kontinuální, postupní? Bylo to několik momentů. Jako jeden z těch momentů je to uvědomění si, že kdybych já sama jako si svůj budoucí život budovala tak, že musím nějak odblokovat nebo vyřešit všechny věci z minulosti, takže bych se nikam nedostala, že by mi pak bylo 60 a 70 a že bych pořád jako neměla hotovo
a kde je ta spokojenost, tak to byl takový moment. A potom vlastně já hodně pozoruju. A na základě toho, co pozoruju, potom udělám nějaký návod. Nebo tak jsem pozorovala ty svoje klienty, jak vlastně neustále vyhledávají a vyhledávají témata. Na to mám takový příběh. Šla jsem někde po pěší zóně v Kladně a volala mi nějaká paní a říkala, tak, paní Rauferová, ta regrese nepomohla. Jo, mě pořád bolej ty záda a jak vám budu muset ještě jednou přijít. A já jsem v tu chvíli jsem si neuvědomovala na ulici, tak jsem jí jenom řekla, ať počká, že se doma podívám. A tenkrát jsem měla takovou kartotéku. Jako. Tak jsem se doma podívala a vidím, že u mě byla s migrénama. Na té regresi taky volám zpátky, říkám, no a máte ještě migrény? A teď ona, ježiš, no já už jsem asi měsíc neměla migrénu a tak dál. A prostě jako lidi, když nezmění celkově ten svůj postoj k životu a ten dojem z toho, jak ty věci vlastně fungují tady, že je to trochu jinak, tak neustále budou vyhledávat další a další věci a chodit k terapeutům a šťourat se v minulosti. A jo, podle mě jsme na tom všichni tak, že jsme v dětství něco nedostali, něco bylo špatně, spoustě z nás se něco stalo, třeba traumatického. A já věřím tomu, že nám to nemusí ovlivňovat život, pokud si to nepřejeme. Mm-hmm. A tam se stal ten velký rozdíl, protože já jsem viděla, že mnoho z těch lidí si přálo, aby ty věci z minulosti ovlivňovaly jejich život a aby je oni mohli řešit. A vlastně to bylo to kolo, z kterého jsem vystoupila. A to bylo něco, čeho jsem se nechtěla účastnit a kde jsem neměla, nechtěla být. To vlastně naplňovalo nějaký, vlastně jim to vyplňovalo život. Mm-hmm. Že nevěděli, co pak s tím časem a s tou energií dělat, že? Skvělá náplň života. My jsme si tady povídali, abych to chtěla zmínit, že jeden kamarád mi ukázal takovou kartu na základě výpočtu všech mých hodiny na narození a dne a všeho možného. Studoval Jungův institut ve Švýcarsku. Ukázal mi takhle kartu a tam byla podvodní královna a měla tam košík a nebyla schousaty. To nějaká podvodnice? Nevím. On mi představil jako, zeptal se mě, co vidím nejdřív, tak jsem to popisovala já a pak mi vlastně on dal ten výklad té karty, co ta karta znamená. Řekl mi, že to je nějaká podvodní královna, já jsem v rybách, to víš, že jo, všechny ty hodně vody, tam mám to. A ta se koukala, myslím, že napravo to bylo. No a ty housata tam, já jsem si to interpretovala, jakože opravdu mám ráda děti a předpokládám, že jich budu mít ještě víc. A teď on začal mluvit o té ženě, že vlastně celou dobu kouká do minulosti a že cílem v životě pro ní je otočit tu hlavu na druhou stranu. Mm-hmm. Vlastně do té budoucnosti. Tady jsem. Že to vlastně je ta moje cesta a co bych jako ten úkol v tomhle životě. A tak nějak jako na určitý úrovni racionálně jsem rozuměla, co mi říká, ale až když jsem se potkala s tebou a po našich promluvách, tak mi to začíná dávat mnohem hlubší, větší smysl, co on tím vlastně myslel, co ta karta mi měla sdělit. A vnímáš, pamatuješ si ty osobně tento tvoje otočení? Teď jsi jako popsala spouštěče, co tě vlastně vedli k tomu. Ale já vím, že já ti řeknu prvoplánově, co mě napadne. Jak jsi to udělala? Jak jsi tu hlavu otočila? Jestli mi rozumíš. Mm-hmm. Pro lidi, kteří se na nás koukají, ale jako to nemyslím nějak jako bezlem. Já, mě to zajímá. Prostě jak jsi to udělala? Já bych řekla, myslím si, že takhle. Tam je jedna zásadní věc v tom, a to je úplně přesný, že ty se ptáš, jak jsi to udělala, ale otázka nezní jak.
Jo, jak je to poslední, na co se máme ptát? Máme vědět co a máme vědět proč. Jo, a jak jsem předtím říkala, když jsi se ptala, že máme jako lidi vědět, v čem být aktivní a co jako přenechat té vyšší síle, tak lidi řeší otázku co a proč. A to jak právě to nemusíš dělat. No to se postará ta vyšší síla. Je ti dána příležitost, nebo se to stane, prostě to se nějak stane. Jo, protože jsou dva režimy. Jo. Buď dávám tomu zdroji najevo, že tu věc chci udělat já. Že na to nějak přijdu, že to udělám nejlíp. Na tom není nic špatného. Jo. Je to jenom jedna možnost, jo, že to budu dělat já. A tohle to dělám, když se ptám jak. Když se zajímám o to jak, když přemýšlím jak, když to plánuju, když si to píšu a jako když to ze sebe trošku doluju to jak, tak vlastně tím dávám najevo, že si chci zažít, já nevím, nějakou svoji takovou jako sílu, tvořivost a že to prostě a ten zdroj v tomhle tom jako jde do pozadí a říkám trochu vypíná a nechá mě. Jo, co vymyslím, jak to, já to potom budu vylepšovat, buď se mi to povede, nebo nepovede, nebo tak. A potom to jde dělat druhým způsobem, že já cítím co. Jo, protože třeba tahle ta věc, otočit tu hlavu, když to teda říkáme podle tvý karty, je věc, po který já jsem hodně toužila. Jo, když jsem to všechno viděla, jo, ty svý klienty, sebe, svoje dětství a všechnu tu práci, kterou bych musela udělat, abych se dostala do toho, že mi prostě bláženě, tak jsem hodně potom toužila. Takže jsem měla jasný to co a věděla jsem, proč to chci. Jo, z mnoha důvodů, že prostě chci prožít plný pěkný život, využít svůj potenciál, něco objevit, něco předat a tak dál. A vlastně jakoby ten vesmír, ten zdroj už mi dal jednotlivý ty příležitosti a ty kroky, jak to udělat. Jo, vždycky v pravou chvíli mi dal něco do cesty. A stejným způsobem to funguje i dneska. Jo, že když se mi objeví něco nového, po čem toužím, a najednou cítím, že vím, proč to chci, k čemu by to bylo dobrý, jaký to dává smysl, tak vlastně pomalu můžu pozorovat, jak se to přibližuje. Jo, že já vždycky říkám, už se to blíží, jo, že nejdřív třeba se dočtu, že někdo to tak má zařízený, že někdo, pak už to má někdo blízko, nebo už mě se to přihodí jakoby náhodou a já vždycky si řeknu, tak už je to blízko a tím jako až najednou je to součástí jako mýho života. Takhle, když to popisuješ, tak já úplně jako cítím, že vím, o čem mluvíš, že vlastně to tak prožívám taky tak. Ano, to není nic, co bych měla jenom já. Že vlastně já jsem dělala takový cvičení na uzdravování očí i dioptrií a tam v určitý moment, když jsem točila hlavou právě, zajímavý hlavou, tak já jsem jakoby najednou cítila, jak blízko jsem k tomu, co vlastně chci. Mm-hmm. A opravdu, jakoby, a pak už jsem cítila, že už jsem fakt jenom jeden krok před tím. Mm. A pak jsem cítila, že prostě už vlastně v tom jsem. A to je to vedení. A přesně na těch dynamikách, o kterých jsem mluvila, je to tak, že je to sice program, který je jakoby z části terapeutický, jo, protože tam přijde 14-15 lidí, každý s nějakým tématem, který chtějí mít vyřešený po dynamikách. A já jim ukazuju tímhletím způsobem ve té práce v minulosti, jak to udělat. Ale pro mě hlavní jako to, co na tom je super, je ta vzdělávací jako složka toho, protože každý, kdo tam přijde, tak vidí ten proces jako 14krát, 15krát celý od toho začátku u různých lidí, že jo? Takže to odpoví na všechny možné situace, otázky, co by s tím někdo mohl mít problém, jak to udělat. Takže vlastně se to ty lidi naučí. Takže nejde jenom o to jedno téma,
který vlastně se jim zpracuje tím způsobem, ale o to, že ty věci můžou dál potom používat. Hezky. Já se do toho úplně vžila. No, je tam ještě něco hlubšího, co bys o dynamikách chtěla říct? Chtěla bys nějak popsat ten proces, nebo... Asi ani ne, protože to by bylo technický jako popisování, jo? Protože ten proces, dynamiky trvají 4 dny, ale ten proces je vlastně od doby, kdy se přihlásíš, tak už se začnou věci dít, až potom vlastně 3 týdny před dynamikama se dělá příprava, jako kterou vedu, kdy lidi si odpovídají na různé otázky. Pak jsou ty 4 dny a pak je ještě měsíc, kdy dělají lidi takovej jakoby domácí úkol, ale to je jenom nějakou buď větu, kterou si říkají, nebo představit nějaký obrázek, nebo nějakou jednoduchou činnost na to, aby vlastně opravdu mohli celý ten proces sledovat, jak to s nima ten zdroj dělá. Jo, protože tak vypadá vlastně přesný průběh těch událostí v běžném životě. Jo, že ten kvantový skok se stane třeba v určitou chvíli nebo v určitý den, ale předtím je nějaká doba, kdy si věci nějak formulujeme, cítíme je. Pak se nám ještě něco stane, co nám to zpřesní nebo trošku přesměruje, když to nebylo ono a tak. Jo, takže je to vlastně leckdy jako... Jo, že my myslíme, že se něco stalo v nějakém dni nebo v nějakém období, ale je tam vidět vlastně celý ten proces. Mně se ještě líbilo, že vlastně tam je popsaný v tom procesu nebo v těch přípravách, i že pokud člověk bude dodržovat všechny kroky, tak se ten proces děje velmi jako jemně a že to je takový jako... Je to jemňoučký. Jemňoučký... pozitivní, že tam nejsou žádný... To nevím, jestli pozitivní, rozhodně jemný. Vždycky záleží na tom, jak daleko vlastně ten člověk konkrétní došel v tom popírání toho zdroje a v tom ubližování si a tak, když zašel hodně daleko. Jo, ta jemnost je relativní, přímo úměrná tomu, jako co ten člověk ze sebou dělá, ale většinou ty lidi, kteří jsou k sobě hodně krutý, tak to taky už zpracují během té přípravy a tak. A potom tam ten skok jako, teda bývá třeba intenzivnější. Čím dál ten člověk je, nebo čím víc je odpojený člověk od zdroje, tím možná intenzivnější teda to přiblížení potom k tomu zdroji bývá, jestli tomu dobře rozumím. Jo. Spousta lidí vlastně ten zdroj vůbec nevnímá. Jo. Mě často, protože se mi děje v životě jako mnoho věcí, které by lidi nazvali zázrakem, tak často, když se mnou někdo mluví, tak se mě ptá vlastně, ať vyprávím ty zázraky, nebo jo, že vozíčkář vstal, nebo že někdo, kdo měl metastázy někde, že, nebo ty zázraky. Jenomže to nejsou ty zázraky. Jo. Zázrak se děje každý den, když se podíváme ven. A kdo nevidí tyhle? Kdo si neuvědomí, jaký je zázrak, že teď je listopad, tak opadá listí a v září ono zase jako vyroste. A teď nikdo z nás nemusí s tím nic dělat. Nikdo se nestará jak, nebo nic. Nemáme strach, jako když jdeš lesem a hrabeš si nohama na zemi to listí, tak se nestrachuješ, Ježišmarja, co když už nebude. A to my na ten zdroj vlastně úplně spoléháme, že se o to postará. Jo, že když něco zasadíš, že to vyroste. Že já nevím, se spojí 2 pohlavní buňky a je z toho seš na ty děti. Jo, a jsou z toho ty děti a to. A lidi jako vlastně to všechno, co ten zdroj vykonává vlastně každodenně, nebo je to součástí toho života tady, jo, tak vlastně už vůbec nevnímají. Jo. Pak nevnímají takové věci, jako že třeba máme život, kde nám voda teče z kohoutků, že jo, nebo...
A to, no a kdo už hodně jako je takový nevnímavý a otupělej a vyschlej, tak vlastně potřebuje jakoby větší pošťouchnutí, anebo potřebuje ten proces zopakovat na těch dynamikách. Jo, mi se hodně líbí věta, kterou řekl Einstein, že člověk vnímá jako zázrak buď všechno, anebo nic. Jo, a tak to je prostě být vůbec, jako naladit se znovu na to vidět a vnímat ty zázraky života. No a ve chvíli, kdy je začneš vidět a vnímat, tak vlastně začneš komunikovat sama s tím zdrojem. A vlastně tam už se objevuje, že on tě začíná vést, jo, je to normální komunikace. Jo, když ho popíráš nebo ty věci prostě přejdeš, bereš je úplně jako samozřejmost, tak tam k té komunikaci nedochází a je potřeba, jo, prostě některým lidem tobě, když to takhle řeknu, tak tomu rozumíš, ale někdo, kdybych mu řekla to samý, tak vůbec neví, o čem mluvím. Jo, takže vlastně tam, než se to nějak tak nahodí a tam je dobrý, že je tam těch lidí víc a že se vidějí navzájem a jsou ve stejné pozici, že jo, jiný než já, tak se jako obohatějí všichni navzájem a všechno tam pro všechny je. Jo. Takže je to opravdu jemný, jo, protože když někdo je hodně jako oddálen od toho, tak pořád je to jemný, že to proběhne jako lehce, že to vůbec jde, jo, protože se nestává, že by se to jako nepovedlo. Tak, tak. To je důležité zmínit. Když mluvíš o zdroji, co si pod tím člověk, který se těma dle věcma nezabývá, může představit? Zdroj z vesmíru, zdroj z nás. Já třeba osobně věřím, že Bůh, vesmír, zdroj, že to je vlastně propojený s náma uvnitř. Že je to vlastně cesta k sobě, právě vnímání. Když bys to říkala takhle, tak to spíš tak, jako rozdíl mezi zdrojem a námi vidím jako třeba mezi tělem a jednou jeho buňkou. Jo, takže ne, že by to bylo to samé, ale že jsme součástí zdroje, to určitě. A já si vlastně zdroj nějak nepředstavuju. Spatřuju ho v různých věcech, co zrovna uvidím nebo cítím. Jo, je to ta síla, kvůli který funguje to, co já bych nikdy nedokázala. Jo. Takže je to spíš jako cítím ten zdroj, když si uvědomím, že mám nějaké tělo a že se v něm dějou miliardy a miliardy nějakých procesů, z nichž nějaký nepatrný množství jsme objevili, ale myslím si, že zdaleka to není třeba 10%. Že se tam dějou chemické procesy, že, jo, že to někdo jako naprogramoval, že to vůbec existuje a tak dále, tak ten někdo, kdo to v uvozovkách jako zamýšlel, a, jo, protože i ten zdroj musel mít co a proč vlastně k tomu stvoření. A nazývám zdroj spousty jmen. Stvoření, stvořitel, život, Bůh, jo, vyšší inteligence, vesmírná síla, příroda. Prostě jakkoliv to zrovna cítím a ke komu zrovna jako mám ten pocit žasnoucí. My jsme si povídali, když jsem se tě zeptala, kde máš pocit, že jsi, jak byl ten průběh a kde máš teď pocit, že jsi ohledně toho napojení na zdroje, ty jsi mi řekla, nebo já jsem to vnímala jako konec, tak a teď jsi dosáhla propojení se zdrojem a teď už jsi v tom a ty jsi mi řekla, no to je teprve začátek. Já doufám, že to teprve začíná. No.
Zkusíš mi potom něco říct, jak to cítíš, vnímáš, že vlastně... Ty... Jako to uvědomění, ty pocity, zážitky a ta změna reality jako se děje každý den velikou jako takovou řadou. Jo. Já dneska, když jsem si dřív vysnívala věci, které jako by byly skvělý vůbec, jako někdy, a to, tak vlastně ty už dneska mám. Jo. Mám moc hezký život a fakt mám pocit, že si ho jako prožívám a užívám. A vlastně se objevují další věci, které by mě tenkrát ani nenapadly a já si je zase jako vysnívám a ten život to vždycky překoná, ty očekávání nebo tak. A já věřím tomu, že tohle to je nekonečný proud. A já ani vlastně nevím, co je na konci toho proudu, jestli to má nějaký konec, protože já si umím vlastně pro sebe to nejlepší, co si pro sebe představuju, představit jenom to, co si umím představit. Jo? A až se otevřou další dveře, tak budu vidět něco dalšího. A mám dneska vlastně úplně jiný přání, než který jsem měla třeba ve 30. Nebo takže... Vnímám to i, teď se tě chci zeptat, jestli to vnímám správně, že je vlastně důležitý následovat radost, pocit radosti. Že vlastně tam, v čem nám je dobře a co nám dělá radost, je ta správná cesta. No, to je, mám přitom podobný pocit, jako když si předtím řekla to slovo pozitivní. Jo, protože ona ne vždycky je to radost a ne vždycky je to pozitivní. Jo. Já prostě, když se dějou ty různé věci, protože nejsou všechny, jako není to tak, že by se mi děly v životě jenom věci, které jako bych si na začátku, když si je přeju, vybrala. To ne. Dějou se mi i věci, které bych si dobrovolně nevybrala. Ale v tu chvíli, když jako máš to vedení, tak seš si tak jistá, že ta věc patří k tomu, co si, k celému tomu procesu, že ti to vůbec nevadí. Že si řekneš, aha, no tak, tak jo. Jo, že něco skončí, nebo jo, prostě tak to. A ten pocit té sounáležitosti a toho jako vedení je tak silný, že ti to nevadí. Ale nemusí to v tu chvíli být radost. Jo? Například včera večer, asi v 10, najednou jsem cítila bez nějakého důvodu jako takový, jo, ty dutiny a nos a bolest v krku. A normální by bylo říct, jako je, to se zrovna nehodí, zítra jedu na to natáčení ke Štěpánce, bude se mi hůř mluvit, nebudu třeba taková jako nějaká skvělá. No, ale vlastně když víš, že to k tomu patří, tak já třeba v tu chvíli, když se to stalo, tak jsem si řekla, aha, takže zítra na tom natáčení mám být jiná. Mám být trochu utlumenější, ustředěnější, protože když mám ten stav, tak jsem jiná. A nehodnotím to, jestli to dneska chci nebo nechci, je to zrovna jako že to nemá být. Jo, nemyslím si, že to nemá být, ale přemýšlím, jakou to má být. Jo, že třeba má být ten rozhovor hlubší, že třeba nemám vydávat energii na nějaký, protože vlastně jsem jako úspornější, když mi není dobře a já mám vždycky jednodenní, maximálně dvoudenní tyhle ty příhody, že to většinou jako jsem oslabená, když mám být oslabená. Jo, takže je to takový, jo, záleží, co si kdo představuje pod slovem pozitivní nebo radost. Jo. Jako nenásleduju vždycky jenom radost, následuju to vedení.
to, co vnímáš, že je ta správná cesta. Jestli máme na to čas, tak ti řeknu na to hezký příběh, na kterým je to úplně vidět, anebo to takhle stačilo, chceš ho? Byla jsem na Slovensku, dělala jsem pro jednu firmu firemní dynamiky, jo, protože taky pracuju pro firmy. A přijeli jsme tam jeden den a já jsem v noci vůbec nespala, ale ani jako mý tělo nevypadalo, že bude spát. Jako nic nenasvědčovalo tomu, že budu spát. No a pak následoval jako ten první den, kdy se seznamuju s těma lidma z té firmy. Lidi z firmy jsou trošku jiný než lidi, kteří přijdou na dynamiky, jo, že nevíš, jestli tam fakt všichni jsou, že chtěli, nebo jestli jim někdo řekl, že by měli, nebo jo, a takový. Takže to první dopoledne bývá náročnější a to. A já jsem si začala asi v 3:30 v noci, když už jsem viděla, že nic dělat starosti, jakože když fakt neusnu, že bych nemusela mít tu sílu. Jo, a tak a různě předtím jsem, jako jsem tam jsem, došla jsem si na záchod, pak jsem se šla napít, otevřela jsem okno, zavřela jsem okno, tak jak to člověk dělá, převlíkla jsem se. A najednou prostě jsem se tak jako zastavila, už jsem to vzdala, tu svoji snahu jako usnout a říkala jsem si, tak co budu dělat, že si asi pustím film Ido Portálovi, to je takový člověk, který dělá přirozený pohyb, prostě člověk, který mě v tu dobu hodně zajímal a tak. A nějak tak jsem něco jako jenom řekla směrem k tomu vesmíru a najednou úplně jako zřetelně se mi objevila věta, jako myslíš si, že jako jsem tak neschopnej, že kdybys měla teď spát, že bych nedokázala zařídit, aby si spala. Jo. A v tu chvíli mě to jako úplně jako dojde, tak jsem vstala, pustila jsem si ten film, udělala jsem si čaj, udělala jsem si takovou jako fakt krásnou darovaný čas, krásnou chvíli. A tohle to je pravda. Jo? My někdy zapomínáme na to, jak je ten zdroj mocný. Že prostě někdo, kdo zařídí všechny tyhle procesy, kdo zařídí všechno to v tom vesmíru, kdo zařídí všechny různý ty uzdravení. Jo? Protože když se řízneš do ruky, tak ty to bereš úplně jako samozřejmost, že ono se to zahojí. Takže člověk je ještě takový jako... Jo, tak to se a teď nebudu moc a je z toho jako otrávený místo, aby si řekl, jo, to je dobře zařízený, když já jsem taková nekňuba, že jo, všechny tyhle ty zázraky, že někdo tak mocnej, jako by nedokázal zařídit, abych spala, když bych měla zrovna v tu chvíli spát. Jo. A tak to je, že my často bojujeme proti spoustě věcí, které si myslíme, že by měly nějak být. Ale kdyby tak měli být, tak by to určitě někdo s tím komunikuju mohl zařídit. Jo? Takže nevím, jestli následuju vždycky radost, ale to nespaní se potom pro mě stalo radostí. A i do portál a jeho způsob pohybu bylo to nejdůležitější, co se probíralo druhý den na těch dynamikách. Kdybych ten film neviděla, nemohla bych to využít. Takže... Zase jsem byla jenom vděčná. Jo, a všechny tyhle ty věci, je ten život zorganizovaný trochu jinak, než si myslíme my. Jo, protože my si hodně myslíme, že ho jako organizujeme my, ale my organizujeme jenom takovou tu fakt okrajovou část toho života. Mě to připomíná to, o čem jsme se tady bavili s Lenou Brauner. Předtím o životu v systému a o vystoupení z různých systémů, nějakých programů, jak by to mělo být, jak by jsme měli žít. Mm-hmm. A tohle mi to trošku připomnělo, že vlastně měli bychom chodit takhle do školy a pak na tu střední, pak na tu vysokou a chodit spát prostě, i když se nám nechce spát, protože si myslíme, že teď, když se vyspíme, tak druhý den budeme fungovat líp. Že to jsou takový ty systémy, měla bych, měl bych. A čím více do toho snažíme napasovat, tím většinou to je, jdeme proti sobě. No, a to je velice jako zajímavý téma, protože tam se, jo, protože je
já systému říkám řád, jo. A jeden, který jsem neřekla, z nejoblíbenějších mých, jak říkám, zdroji, tak říkám vyšší řád. A tam opravdu jde jenom o to, kdo ten systém vytvořil. Protože naopak, když se chceš nechat vést, tak vlastně musíš být člověk, který je hodně schopen následovat řád. A bez toho to nejde. A spousta lidí s tímhletím má problém. Ale ten řád, ne ten lidský. Jo. Zákony přírodní, fyzikální zákony vesmíru jsou úplně jasně daný. Třeba, že řeka teče z kopce. Jo? A to úplně stačí. A potom, když použiju tenhle ten zákon, že řeka teče z kopce, a mám tam člověka, klienta, nebo sama to někdy dělám, že jako se snažím, aby tekla do kopce. Jo, jsou to úplně jednoduché věci, ale fungují, protože ten boží řád prostě funguje jasně, neomylně. A to já jsem velice systematický člověk, jako hodně systematický. A vlastně na tyhle ty věci, o kterých jsme tady mluvili, vytvářím systémy. Jo? A potom se to těm lidem vlastně dobře učí, dobře následuje, protože kdybych o tom jenom mluvila tak jako nějak ezotericky nebo to, tak ale nikdo neví, co má potom dělat. Jo, takže jsem zároveň antisystémová, jako když ten systém mi nedává smysl, a zároveň nějaký dobrý řád nebo dobrý smysl, fakt takový vytuněný, který dává velký smysl úplně bez odmlouvání, jako školačka následuju. Mě to dává hodně smysl, i jako se vybavuju období v životě, kdy se mi nejvíc jakoby dařilo být na té své cestě, tak si vybavuju právě, že jsem dost jasně následovala řád, který mi to moje nitro říkalo od toho, jak jíst, že chodit na ty procházky pravidelný, vlastně udržovat se v nějaký harmonii i to své tělo a že vlastně takový ty zákony a řády, jak ty říkáš, když se mi dařilo následovat, takže že vlastně jsem byla i napojená na ten zdroj a na to své volání a všechno se mi skládalo samo. Ano. Jo. Tak, jak ty jsi řekla. Tak. Se blížíme ke konci. Je ještě něco, co vnímáš jako důležité sdílet? No, to by bylo hodně, hodně věcí. Asi radši tak co nic. Má třeba, co má třeba, co je tak nějak napojený na to, o čem jsme se dneska bavili? No, mě potěšilo, že jsme se dostali tam, jako že jsme mohli mluvit o zdroji. To je pro mě veliká radost. Já jsem v to ani nedoufala. Takže já jsem spokojená. A pokud je konec, i konec, že jo, třeba, když teda konec, jo, tak konečnost je jako velice zajímavá. Jo, protože jenom to, že je konec, dává životu smysl. Jo, kdyby věci neměly konec, kdyby život nekončil smrtí a něco, tak jo, kdyby nebyly ty termíny a nebyly ty různý. A ta možnost konce, spíš to vědomí konce, než potom ten konec, že víme, že může něco skončit, tak to nás vede, volá, motivuje, nutí nás využívat svůj potenciál, něco pochopit, uvědomit si. Tak třeba tohleto je, když je konec. Tak nakonec. Že konec je vlastně velmi důležitý. No, říká se... Vědomí konce. Jsou filozofové, kteří říkají, že konec je smyslem života. Tak já ti moc děkuju za sdílení, za to, že jsi přišla. Já děkuju za pozvání. A mějte se krásně. Mějte se hezky.